Otec dvou dětí, milovník extrémních sportů, automechanik, ale hlavně přemožitel druhé největší hory světa K2. Asi už tušíte, že míříme za frýdecko-místeckým horolezcem Liborem Uhrem. Ten teď prožívá hektické období. Vůbec poprvé totiž organizuje expedici. Na tu vyráží koncem března. Tentokrát chce pokořit Mount Everest. Tak takhle teď vypadá jeho byt. Lana, karabiny, jištění, zapnutý počítač a neustálá komunikace s Čínou. Libor Uher z Frýdku Místku vůbec poprvé v životě organizuje expedici. Koncem března totiž vyráží zkusit pokořit nejvyšší horu světa, Mount Everest. Nikdy jsem neorganizoval tak velkou expedici. Je to spousta starostí, spousta zařizování, telefonování, e-mailů, prostě sedět do 2-3 do rána u počítače. Na Everest vedou vlastně dvě výstupové trasy, takové základní ze severu a z jihu. My chceme jít severní stěnou. Vlastně tu cestu přelezlo pouze 7 ze světových expedic a vlastně doposud ani jedna česká expedice. Horolezec bydlí s manželkou, synem a dcerou. Život s horolezcem je, si myslím, naprosto v pohodě, už jsem se na to zvykla. Nejdřív to bylo takové, že furt máte strach, ale teďko jako už to je takové lepší, že už si člověk na to zvykne. No. Kromě schánění sponzorů, domlouvání víza nebo nakupování zásob a výbavy chodí pan Uher stále do práce. Dělá automechanika nedaleko svého domu v Místku. Programuje a zvyšuje výkony motorů. Pracovní dobu má naštěstí fixní, proto se také může intenzivně připravovat na expedici. Každé ráno vyráží na Lysou horu s kanistrem s vodou. Přímo v zaměstnání má také horolezeckou stěnu. Na ní cvičí i 5x denně. Horolezec, no je to blázen, má velkou vydrž. To jo, a automechanik, no tak do čeho se pustí, tak tomu den. 38letý Libor Uher už má na kontě pokořenou K2. V červenci 2007 se stal druhým Čechem, který 8000 zdolal. Když se tehdy vrátil domů, čekalo na něj opravdu netradiční překvapení. Musel projít 5 výškovými tábory v každém patře svého domu. V jednom na něj sousedé čekali, aby mu odebrali krev. Další po něm chtěli antidopingové zkoušky, nebo mluvili rusky a nutili mu deci vodky. To vypadá na lavinu. Za předpokladu, že uspějete, co očekáváte tentokrát od vašich sousedů? No, tak to nevím, to snad budu muset jít přes balkony nebo co. Expedici Libora Uhra podpořilo i město. Radní města navrhli, aby expedice získala 50 000 dotaci z fondu reprezentace a propagace města. S tímto ale ještě musí souhlasit zastupitelé. Je hlavně, aby jsme se vrátili zdraví domů a všichni. Libor Uher vyráží s 6členým týmem. První chtějí vystoupat na Čoju, poté už pouze ve třech na Mount Everest. Celá expedice by měla trvat 3 měsíce.